Čau, já jsem Láďa z Flowbee a vítám tě u naší další meditační Flowbee 5minutovky. V minulém videu jsme počítali jsme pauzy po výdechu a říkali jsme si, že takový ty metody, kdy počítáš nádech i výdech, 1, 2, 3, 4, jsou hrozně ošemetný, protože tvoje mysl si na ně velmi snadno zvykne a pak nemá problém od nich odbíhat a ty to vnímáš daleko hůř. My dneska budeme společně opět počítat. Budeme počítat nádech i výdech, takže vlastně jako něco, co jsem vám včera říkal, že úplně nedává smysl, nebo že to nemá takový efekt, jaký by to být mohlo. A proto, přátelé, my si to dneska lehce zkomplikujeme. Schválně, když ti teď řeknu, nadechuj se a vydechuj a počítej nádechy a výdechy. Co budeš dělat? Jak začneš? Vsadím se s tebou, že s největší pravděpodobností začneš tak, že 1, 2. Nádech bude 1. Prostě to máme někde v sobě zakódovaný. Nádech je začátek. Logicky a začátek je 1. Bez nádechu nemůže být výdech. Ale to je to, s čím počítá tvoje hlava, to je to, s čím počítá tvoje mysl, to je nějaký tvůj zaběhlej vzorec, který máme skoro všichni. A my ho dneska rozbijeme, protože rozbíjení těch zažitých vzorců je něco, co vlastně ty meditační techniky přinášejí, aby si se pak dostal do té správné meditace, do té pravé meditace, do té jediné a svobodné, do té, kterou máš 24/7. My budeme počítat obráceně. Pro nás 1 a začátek nebude nádech, ale bude výdech. Uvidíš, že ti to na malou chvíli tu hlavu trošku zamotá a s nás tě to u toho počítání a upozorování svého vlastního dechu nechá. Tahle technika je super, ale musíš ji zařadit jenom občas, protože pokud si od teď řekneš, dobře, tak prostě 1 budou výdechy, tak se za malou chvíli dostaneš tam, kde jsme byli. Bude to pro tebe předvídatelný, bude to pro tebe jednoduchý a tvoje mysl si řekne, tak tohle už známe, tak pak se podívám, co pak naplánuju, co tomu jeho egu hodím k jídlu. A to nechceme. My chceme, aby, když už věnujeme té meditaci jenom 5 minut, aby to mělo nějaký efekt. Takže je to jasný? Nádech nic. A startujeme od výdechu. 1, 2, 3, 4. Počítej si pro sebe, svůj dech opět nijak neměň, pozoruj ho, jestli je hluboký, mělký, pomalej, rychlej, jak se cítíš, kde se vlastně v tvém těle nejvíc projevuje, jestli v nose, v hrudníku, jestli se ti rozpíná břicho. Je to jenom na tobě. Najdi si jedno místo, které je pro tebe nejintenzivnější a během těch 5 minut ho pokud možno neměň. Pokud přetáhneš a najednou zjistíš, že jsi se do něčeho ponořil a už jsi u 14, tak si jenom všimni, kam ta tvoje mysl utekla, vrátí zpátky a začni znova od 1. To samé, pokud prostě najednou zjistíš, že nepočítáš. Všimni si toho, kde tvoje mysl je. Buď na ní milej. Jenom když jsme na sebe, na svoje tělo, na svoji mysl milí, láskyplný a laskavý, tak je schopný nás poslouchat a jít nám trošku naproti. Daleko s nás se potom uvolníme a daleko s nás se ponoříme tam, kam by nás ty jednotlivé meditační techniky postupem času měly zavést. Jo? Takže je nám to jasný. 1 bude výdech, tím budeme startovat a 2 bude nádech. Tak jdeme na to. Zavři oči, podívej se na to, jak se cítíš, jak se cítí tvoje tělo, jak se cítí tvoje mysl. Dej si 2, 3 hluboký nádechy a za malou chvíli se na to pustíme. První nádech, který bude pro tebe takovým startovním bodem, počítat nebudeš. A jdeme. Výdech 1, nádech 2. Výdech 3, nádech 4. A v klidu pomalu pokračuj.
Uvědom si, jak do tebe proudí chladnější vzduch a ven vystupuje teplejší. Uvědom si, kde to všechno cítíš. Možná tě bolí v zádech a každý nádech ti protáhne nějaký namožený sval. Jenom si to uvědom. Co dělá tvoje mysl? Netoulá se náhodou? Jestli jo, tak si všimni kam a jemně ji přiveď zpátky ke svému dechu a začni znovu výdechem od jedničky. Tak můžeš pomalu otevřít oči. Přátelé, nezapomínejte, že těmahle 5 minutama to nekončí. Dej si ještě chvíli po tom, co skončíš tuhle meditaci, pokud jdeš do sprchy, dej si vědomou sprchu, vnímej, jak po tobě stejká voda a neřeš, co budeš dělat, až z té sprchy vylezeš, nebo jestli tahle meditace byla správná, nic nehodnoť. Soudy, které si sami děláme, nejsou úplně pravdivý, už jsme se o tom bavili, vymýšlí si je naše mysl, která je přilepuje k těm věcem, které se doopravdy reálně staly. A přesně proto my meditujeme, aby jsme viděli všechno v tom pravém světle, aby jsme byli schopni rozpoznat, co je realita a co už je naše smyšlenka. A tyhle ty 5minutovky, když je budeš provádět každý den, by ti k tomu měly pomoct. Tak zase brzo u meditace. Čau.